90, 60, 90. Funguje to, děcka, ahoj! Tak já jsem strašně ráda, že jste tady. Já dneska teda se všem chlápkům tady omlouvám. I teda potenciálním sponzorům. Já teda jinak normálně mluvím i vůči chlapům hrozně hezky. Ale teď mám za sebou úplně děsivý zážitek. Jeden by blil, protože já prostě hrozně jako jsem elektrotechnicky zdatná. Týká se to hodně věcí, jako je prostě hi-fi, wi-fi, sci-fi věci, jako třeba to ICQ a podobně, který mám docela hodně vysoký. A chtěla jsem říct, což je docela důležitý, že mám taky ten Facebook. To je teda geniální věc. My třeba s kámoškou na tom surfujeme strašně dlouho vždycky. Úplně jsem z toho vyřízená. A teď se mi stala úplně jako situace prostě taková hodně intimní, protože kámoška mi napsala, že se jde vyčůrat. Mě to docela dost dostalo. Tak jak už jsme byli v tom intimním kontaktu, tak já jsem se rozhodla, že jí to napíšu. Že jí prostě napíšu, že ho nemám. Takže jsem jí napsala, takže já ho nemám? A ona jako, kecáš. A já jsem vyvěsila na nástěnku, ano, jsem na to hrdá, já ho nemám. A ona to nemyslíš vážně? A říkám, ne, prostě já mám spoustu sponzorů, ne, úplně sympatických kluků a přesto ho nemám. Prostě ten organismus. A jako já se tady musím přiznat, my jsme předtím vypili nějaký vínko doma a tak, jako s kamarádem, to je můj stylista a prostě právě proto jsem to té kámošce napsala, jako velice intimní zpověď. A ona úplně okamžitě zareagovala a napsala mi, holka, to fakt není sranda, jestli ho nemáš, tak zajdi na Gindu. Holky, já jsem na tu Gindu šla. Nejhrůzostrašnější úplně záležitost mýho života. Takže dovolte mi říct, že gynekologové jsou nevychovaný hovada. A když jsme u toho, tak jsou taky pěkný prasata. Tak já jdu na Gendu, ne? Tam je cizí týpek. Ty tam vlezeš a to hovado položí první otázku. Kdy jste naposled menstruovala? Tak pardon, pane. To není sakra vaše věc. Ten idiot se ani nepozastaví a hlásí, a nechcete si nechat prošát prsa? Já se moc omlouvám, pardon, ale známe se minutu a půl, nechci. Já jsem teda mocně nechápala. Ale tím, že jsem mu dala fakt jako tímhletím krutou sodu, tak pak jako zpomalil, ne? A řekl, byste se slíknout. A jako normálka, to po mně chce spousta lidí, takže vlastně jsem se šla slíknout. Ale ten kretén pokračoval. Ten dement mi hlásí, mohla byste laskavě na kozu? A já, ahaha, vtipný, všichni známe na koníčka a páneček chce na kozu. Pak začal dělat, takže je hrozně důležitý a inteligentní, tak mi řekl, prosím vás, posaďte se tady do toho křesla. Tak jsem se tam posadila, to hovado má tak zařízený, to křeslo. Že tam, když se slíkneš a posadíš se, tak máš nohy do praku. Jako... Holky, to nebylo všechno. Najednou ten týpek říká, připadáte si dobře? A já, pardon, asi špatně slyším. A ono, ne, jestli jste uvolněná. A já, no ohromně, ty vole. Takže cože? No ale vylezla jsem tam, říkám si odborník. Ten asi ví, co říká, ne? Fajn, nechci udělat nějaký prostě foaje, takže úplně... A...
No jo, ty kráso. I já tam vylezu. A najednou vidím toho kreténa, který se mi asi dobře nepodíval na oči. Že bude asi takhle veliký, ty vole. Ocelový kleštičky na řasy. A já na něj, ty vole, co děláš? Holky, já jsem prostě docela hodně silná. Já jsem toho v životě jako hodně zažila. Ale pak nevím. Takže moje dnešní rada zní, holky, nechoďte na Facebook, protože budete muset na gendu. Buďte blond!